ještě když si to dám tady na ten stůl a tam je takovýho prachu. Kolikrát jsem ti řekl, aby si utřel prach? No, dobrý, no, taky jsem ti říkal, No, zase se začne vymlouvat, že taky jsem ti říkal přilet očku na 9, vole, a dal jsi to na 90. No, protože podívej se na tu cihlu. No. Hlavně, že si kupuješ píčoviny, vitamínky, to by ti šlo, aby sám koupil domů novou televizi. No. A na ní nevidíš. Já ti říkám, já už to prostě nebudu, už mi říkala i máma, že prostě mě akorát sereš a děláš se mě píču. Normálně děláš se mě děbila. Máma mi říká, že budu akorát nešťastný. Já ji neposlouchal. Já kráva jsem ji neposlouchal. Ale mě kartářka řekla, že v 20 Nech mě letech bejt, poznám lásku. já se tady nebudu, ale máme návštěvu. A přestaň. Já tady to nemám zapotřebí prostě, chápeš? Já jsem mohl být mít, já mohl to být ještě na mě, já jsem úplně vynervovaný. Já jsem mohl být v Praze a mohl jsem si... Já to miluji, no. Láska, prosím mě. Pokoj, Pavle. Já jsem úplně špatnej. Ale proč já? Proč mi to dělá? Furt dokola. Co mi nějaký kluci? Já takhle jsem měl půlku. Včas jsem teď zase do trenky. Byly hezký, jak jsem si nechal vypasnout, jsou to prostě. No ale ono ale aspoň jsem na tebe myslel, jsem tady nechal, jsem ještě nechat dárek, ty použitej. od sebe na tebe. Od cementu.